Nazdárek, drede. Jak sobotuješ? Hovno, ona je neděle vlastně. Tak jak se máš při neděli? Jsem se narval teďka, ty vole, Čínou. Tak jsem takový, jako že se mi do toho moc nechce, vole, ale musím. Ty vole, akcičky, jo, 2 dny po sobě. Pěkný, vole, chalupáři. To musel být náročný. Já jsem byl vždycky takovej, že první večer piju a pak už se mi nechce, ale posledních pár chat jsem to prolomil, no. Jsem pil celkem i ty další dny. To jsem fakt zvědavý, jak se nám tady s tímhle projektem zadaří, protože se tak jako matně koukal, jak probíhá výměna převodovky tady na tom křápu a řekněme, že to není úplně nic veselého. Teď to jde víc vaknout, nebo nejde? Taková trošku jebačka, vole. Proti normálním autům. To povolíme asi. Jsem zvědavý, no. Plán pro dnešek je aspoň to nějak rozdělat, ty vole. Vypustit všecko. A už jsem si to teda zvedl, taky nějakou dobu trvalo. Dal jsem si to tady, vole, na zahradu k slépkám, abych tady měl klid. Teď je tady dokonce i stín, ale to se asi tak do hodiny změní a budu tady chcípat vedrem. Každopádně tady aspoň byl signál.
No ty vole, tak tady pršelo. Já nevím, jestli pršelo i v noci, teď si nevybavím, ale včera byl pařák teda. A večer mám pocit, že byla bouřka, vole, ale víš jak, to je ta moje paměť. Jako úplně ruku do ohně bych za to nedal. Řídící jednotka. Podved ventikunda. Takže tady od toho bodu už to možná nikdy nepojede, vole. Nedíval ses včera na Clash at Red? To byl za mě asi ty vole jeden z nejslabších ročníků z těch, co jsem viděl. Pičo, všetci zranění do 10 vteřin, tak zhruba. Hrozný to bylo. Nejvíc mě nasral asi ten poslední zápas. To mohlo být, si myslím, dobrá podívaná, ale bohužel. Pičo, kokot Grznár, vole, nastoupil už zjebnutým kolenem, vole, a sesypal se, vole, taky do půl minuty. OK. Beru na vědomí. Ty píčo, jsem se lekl, vole. OK. Tak počkám, až se dodíváš. A nespoileruju. No, tak to už jsi v druhé půlce asi zápasu. Jo, dědek v pohodě, vole, na ty zuby. 3, co mu tam zbyly, vole. Jsem na to právě čuměl, že si má chránit zubů, vole, nebo nemá, že měl pičako si mezeru tam a pak jsem pochopil. Maria, vole. Jo.
Není možný tady, vole. Čo, za parku 3 kilometry pičo od baráku, dědek, vole, stejně stojí za prdelo do piče. Nervy tady, vole. Jo, mám tady kámošky. Říkám, vole, já stojím pičo pomalu až za kolem a vole, aby tady pičo nikdo se nesral, vole, a dědek přijde a říkám, vole, chci tady být sám. On stojí metr za mnou a čumí na mě, vole. Pičo. No tak vole, já to chápu, že se chce bavit, vole, ale jsem se tady bavil 2 hodiny s ním a doufal jsem, vole, že mi dá pokoj už. Protože pičo. Co si budem, vole, já budu mluvit na tebe nebo na někoho jiného, vole, a on mi bude odpovídat. Pičo, to je taky ten debilní čtvercový výpušťák, vole. Úžasný výmysl. Renaultácký. Takže já zkusím, jak to bude se signálem pod autem. Že naposledy to úplně neběželo. No, co běží to. Sice, vole, úžasná čočka rozjebaná. Už má taky dost ten telefon, no. Jsem to tady leštil, vole, až jsem to zapol a stejně vidím, že se to proti slunku, vole, množí jaksi. No jo, vole, ne, já jsem mu říkal, můžu tady prosím tě být sám, vole, víš, že já se akorát vsteknu, kurva. Za prvé chci mít klid, za druhé, pičo, ty mi začneš radit, vole, kecat do toho. Já začnu, pičo, mít tlak a už to je, vole. Tak se urazil a šel do piče, no. Klasika, vole. Zas, vole, bude bábě vykládat, pičo, jak jsme nevděční, vole, a všecko. Ne, vole, já jsem na tom blacklistu byl už tolikrát, že... Ne, vole. Čo? Si na to můžeš zkoušet, jak chceš, vole, po dobrým, po zlým.
výsledek, vole, bude vždycky stejný. Uražení pičov a bohužel, vole, nemám kde jinde to dělat. Myslel jsem si, vole, že když si tej pičo lehnu, vole, pomalu ke slepicím, vole, že se tomu vyhnu a nevyhl. A je právě, vole, převodovkový olej musíme zachránit, protože tam úplně nový se dělala spojka. A pak jsem zjistil, že v píči ložisko v převodovce. Takže ho dám bokem. Nechám to vykapat. Sundám nárazník. Tam, vole, doufám, bude držet tak jakože na půl. Jakože spíš ne. Čo tady na tom telefonu mi nejde chat. Proč? Tohle nejde refreshnout, nebo já nevím. Nevím, do piče. To nesprovozním, bohužel. Tady ty píčusky, jakože bys měl normálně otočit, že? Šroubováčkem, vole, vytáhnout, ale prostě je vytáhneš takhle rukou, protože Renault. Ale aspoň mi to usnadní práci, že? Jakože takhle asi zhruba. Já tady asi nemám nůž, ty vole. Tady jsou nějaký drtpásky, mám pocit. Si matně pamatuju. Pod tím.
Dám asi rychlej restart, protože mě sere, že tady nevidím ten chat. A asi to nezvládnu dneska, víš, celý spravit. A pojedeš Superben. No, pojedu Superben. Asi jo. Nebo půjdu pěšky. Jo, to teda jo. Jsem viděl, jak to dělá, jak to tam bylo obdělané. A kde Eda? Přišel nebo nepřišel? Co? Přišel Eda nebo nepřišel? Eda ještě nepřišel, on asi později přijde, tak za 2 hodiny, že až se vyspí, nebo buď před spaním, nebo po spaní, už si nepamatuju. Po spaní. Dívej, už je nárazník dole skoro. Ještě na druhé straně to musíme povolit. Jo, tak mi pojď pomoct sundat nárazník. No, tak jo, dobrý. Tak, vem nárazník a sundám. Tak. A je to. A je to dole. Takhle to vypadá pod nárazníkem. No, toho vidím. Tak, vodič. Nebo asi nebude mít nikdy už Renaulta. No, tady toho rozbijem někde. A už dalšího nebudeme. A koupíme si novýho? Ne, Renaulta už ne. A co Superba dalšího? Ten by se hodil, co? Ten by se hodil, kdyby pracoval na výrobu. Ten by se hodil. Uvidíme. Zatím si necháme toho, co máme. A sundáme i kapotu. Ne, kapotu necháme, ale já budu muset sundat tady tohle, víš? To si půjde i s motorem. To musím dovolit, aby šla sundat celá převodovka, víš? Tu mám v garáži ještě.